Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve Football Manageru 2018 za Wolverhampton Wanderers. 40 utkání je za námi a pomaličku se blížíme ke konci naší první sezóny této kariéry, tohoto let's play. Jak vidíte, stále jsme na špici, máme 13-bodový náskok, 6 zápasů zbývá do konce, ale ačkoliv se to zdá jako obrovský náskok, tak byl mnohem větší a klesá nám každým zápasem níže a níže. Protože když se podíváme na rozvrh, vůbec se nám teďka nedaří. Vůbec se nám nedaří, když jsme se spolu naposledy loučili, tak jsme tuším vyhráli 2-1 nad Fulhamem. Potom ještě přišly dvě další solidní výhry, ale potom přišel zlom a dámy a pánové, od té doby 5 zápasů, z toho 3 prohry, 1 remíze a pouze jedna jediná výhra, a to ještě doma, a to ještě proti Bartonu, který je úplně na chvostu tabulky. Ty výkony teď nejsou moc dobré a ty zápasy se teďka hrajou strašně často a i přes rotaci týmu máme tam řadu hráčů strašně unavených. Můžeme se na to podívat, jestli tady uvidíme. No jasně, teďka jsme tam měli další pauzu, takže to zrovna neuvidíte, ale byli jsme zvyklí nasazovat do sestavy hráče, kteří měli mnohem vyšší kondici a teďka v poslední době jsem třeba do zápasu, když jsem nastavil sestavu, tak všichni hráči, kteří byli jakoby nehráli a nebyli v té sestavě, tak měli třeba 85, 90, prostě nebyli jakoby schopni prostě už do toho zápasu nastoupit, kdybych je potřeboval. A tak se to rotovalo, střídalo pořád, nikdy jsem neměl v podstatě kompletní, ideální, základní jedenáctku. Točí se to šíleně, musím hodně využívat také naše juniory, využívám Federica Ermakoru, Thiago Matose, využívám Amine Guiriho, skutečně potřebuju pomoc i od našich mladíků, abychom to zvládli fyzicky tuhle důležitou závěrečnou fázi sezóny a abychom to doklopítali až k tomu vítěznému konci a zisku mistrovského titulu a především postupu do Premier League. Nejsme od toho daleko, podívejte se, jak vyrovnané to tady je od 2. do 6. místa víceméně, nebo 8. by se dalo říct. 71, 71, 71, 70, 67 a potom Fulham s Leedsem 65 bodů, takže je to šíleně otevřené. A jak jsem zmínil, zbývá nám ještě 6 zápasů do konce. Sam Gallagher stále ve vodí tabulce střelců. Benny Cafobi byl bohužel zraněný vážněji a tím pádem vypadl z té bitvy o nejlepšího střelce, protože jak vidíte, má 17 gólů a tohle už dohnat nepůjde realisticky. Takže uvidíme, asi to si to rozdá trojice Lasoga, Oliveira a Gallagher, ale uvidíme. Jinak, co se týče průměrného hodnocení asistencí, tam stále naši borci jsou na špici, stejně jako počet ocenění za hráče zápasu Diogo Jota je tam také na tom dobře. No a teď nás čeká, dámy a pánové, utkání s Cardiffem. Cardiff, ten je na tom momentálně, takže jsou 14. V podstatě jim o nic nejde, ti jsou bezpečně ve středu tabulky, nehrajou o sestup, postupové příčky, takže měl by to být relativně snadný soupeř, ale takhle jednoduché to nikdy není. Máme tady pár věcí, na které se určitě musíme podívat za tu dobu, co jsme se naposledy viděli, takže se na to pojďme vrhnout. Nejprve ve stručnosti Carabao Cup. Dámy a pánové, Carabao Cup byl ukončen finálovým zápasem ve Wembley, Manchester United proti West Hamu, no a Manchester United zvítězili 1-0, 90 tisíc fanoušků, narvaný Wembley stadion. A Marcus Rashford byl tím autorem jediné branky, která rozhodla toto finále. Druhá velmi důležitá zpráva, dámy a pánové, je to, že nám přišli do klubu noví junioři. Už si nejsem přesně jistý, kdy to bylo. 28.2. tady mám poznámku před sebou na papíře. Přišla nová várka juniorů do naší juniorské akademie s tím, že můžete je vyzkoušet, nemusíte je všechny podepsat, můžete je propustit. Bylo jich kolem 15-20. A je tam jeden diamantík, dámy a pánové, už se na ně díváte, já to se řadím podle věku a většina těch 15-16 letých borců to jsou právě ti noví borci, kteří k nám přišli a připojí se do naší juniorské akademie a tady vidíte Ken Robson a jeho potenciál, podívejte se na to, můžeme se na ně rovnou podívat, 15 let Angličan, střední záložník. A i když si říkáte, dobře, tak to není nic moc extra zajímavého, co se týče těch vlastností, ale musíte jakoby brát v potaz to, že má 15 let. Že má 15 let a i přesto, že má 15, tak už má některé hodnoty relativně dost vysoké. Vysoké odhodlání, nepředvídatelnost, fyzicky je na tom docela dobře, 17 fyzička.
A představivost, 14, přihrávky už teď v 15, 11, což je docela masakr. A navíc, jestli se dívám dobře, tak docela umí hrát na těch postech, které my relativně využíváme v těch některých našich formacích a strategiích. Takže obrovská, doufejme, budoucí hvězda, jak vidíte, ten potenciál by naznačoval, že by mohl být skutečně jednou časem velice, velice solidním hráčem. Takže Ken Robson a možná, kdo ví, jedna z velkých nadějí. Je tady pár dalších solidních borců. Karl Alsop, obránce střední, ten také nemá špatný potenciál, úplně také 15-letý borec. A tady vidíte jeho vlastnosti, z něho by také mohlo něco vyrůst. Dokonce nám do juniorky přišel i jeden český hráč, jinak tam byla většina Angličanů, Irů. Ale přišel nám tady jeden český hráč, je to Lukáš Ric. Nevypadá úplně nejlépe, ale říkal jsem si, že Čecha tam musím nechat a musím mu dát šanci. Tak uvidíme, co z něj vyroste, je to také střední záložník. Takže Lukáš Ric, jinak jak vidíte, od té první sezóny, kdy vám přijdou v tom únoru ti noví junioři, tak to jsou všechno jakoby noví hráči, jakoby nereální hráči, prostě aby tím, jak pokračuje ta kariéra vaše a hráči končí své kariéry, tak aby prostě ti hráči rostli noví a noví, aby bylo s čím hrát a aby v týmech byli hráči, tak se objevují noví junioři a ti jsou samozřejmě jakoby generovaní hrou, takže proto mají i takové jakoby 3D obliče a ne fotky. Takže tolik k tomuto, pokud byste toto nevěděli. Některé jsem podepsal, přestože nemají super velký potenciál, prostě uvidíme, dostanou šanci, potřebujeme tam mít nějaké hráče v té juniorce, a takže tolik. Když si to sradíme vyloženě podle potenciálu, takže z těch nových Ken Robson, Karl Alsop a potom ještě nevypadá špatně Kevin Lawrence, Nick Burrell, jak vidíte, 3 hvězdičky, relativně potenciál, takže možná z nich něco vyroste. Tady se díváme na třetí nejkrásnější gol měsíce února a autorem branky je Brajťas, Bright Eno Bakare, tak to dostal míč do sítě z obrovské vzdálenosti a vypadá to, že se mu na hostování v Queen's Parku daří. A to byl tedy třetí nejpěknější gol měsíce února, pěkná střela našeho borce, který je tady v Queen's Parku na hostování a podívejte se na to. Matuš Čonka, který přestoupil do Brentfordu, slovenský borec, dal dokonce nejhezčí gol měsíce února, tak se na něj podíváme. Byl to zápas Brentfordu proti Birminghamu City. Dalsgaard vhodil míč do hry, tady Jenaris, Woods a tady už je zmíněný Čonka, který takto bez přípravy překonal golmana. Tohle bylo hodně daleko, netroufám si říct kolik, nějakých 25 metrů, ano. A stal se autorem nejpěknějšího gólu měsíce února. Když se tady díváme na tu řadu zápasů, které jsme projeli, prohráli jsme s Leedsem, potom následně v derby s Aston Villou, to bylo hodně kruté. Barton jsme porazili, z Middlesbrough jsme prohráli 2-3 a potom remíza s Halem 1-1. Ale chtěl jsem vám ukázat ten zápas s Aston Villou, respektive gól, který jsme obdrželi. A nejsem si jistý, jestli to byl teďka ten první nebo ten druhý, tak se na to podíváme, ale to se vidí málo kdy. To je taková kuriozitka, kterou jsem vám musel za každou cenu ukázat. Ano, tak byl to ten druhý gol, dámy a pánové, Rudy u míče. A gol. Hogan přilstil Rudyho, nevím, co tam předváděli náš obránce s golmanem. Vyběhl si úplně mimo 16, tam byl obrán o míč a takovýto šílený kuriozní gol jsme dostali a to byl poslední hřebíček do rakve v tom zápase. A ještě jedna věc, o které je potřeba se zmínit, tak vidíte, morálka docela špatná u Courtneyho Hoze. Ten nám trošičku trucuje a dělá problémy neustále. Dokonce nepřišel na trénink a dostal varování. Zatím jsem mu ještě nesebral plat nebo nedostal pokutu, ale varoval jsem ho, slíbil, že už se to nebude opakovat. Ale stále má morálku dostatečně špatnou a nelíbí se mu, že jsme, dámy a pánové, dotáhli do konce ten přestup Viliho Boliho. Je to tak, podařilo se mi to, už jsme s ním vyjednávali jednou, ale tehda ještě se nám ho nepodařilo přesvědčit. Teďka zdá se, že už se s týmem více zžil a povedlo se mi ho přesvědčit, takže to hostování se po konce sezóny změní na trvalý přestup, jak tady vidíte. Vyšlo mě to na nějakých 6,5 milionů plus minus, takže paráda. To je na borce tohoto kalibru, myslím, super. 27 let, ideální věk. A předváděl velice dobré výkony v této sezóně a myslím, že pro nás bude důležitý. Bude pobírat brutální plat, ale s tím se nedá nic dělat. Dostaneme dost peněz za postup do Premier League, pokud se nám to podaří. Takže musíme prostě jít do toho all in. Takže Vili Boli
obrovsky pozitivní zpráva. Ale není to pozitivní zpráva pro Courtneyho Hose, který trucuje, nelíbí se mu to, myslí si, že díky tomu nebude hrát. Takže uvidíme, jak se ta situace vyvine. No a teď ještě jedna úplně poslední maličkost předtím, než se pustíme dál, než se pustíme na další zápasy. Tak jedna věc ohledně našeho mladého nadějného juniora Thiago Matose, našeho obránce. Tohle je jedna z věcí, které se mi strašně líbí. Ty realistické prvky hry, když to třeba porovnáte s FIFA. Vy víte moc dobře, že rád ve FIFA i ve Football Manageru pracuji s juniory a vylepšuji je a zapracovávám do sestavy a tak dále. A jsou takové drobnosti prostě ve Football Manageru, které vás neskutečně potěší. Thiago Matos dostával nejdříve šanci výjimečně jenom v poháru. V poslední době jsem ho začínal používat častěji a nastoupil ve více ligových zápasech. A když se podíváte hlášení z tréninku od Gareta Prostra, což je vedoucí rozvoje mládeže, tak tady jsou zprávy o něm. V posledních 2 měsících se jako fotbalista značně zlepšil, nejvíce v hlavičkách v obranných zákrocích. Ze zápasu na vyšší úrovni získal více zkušeností než kdy dříve a dělá v tréninku velmi dobré pokroky. Čili skutečně, tak jako by v podstatě v reálu, ten mladík dostal šanci, dostal prostor mezi zkušenými borci v Ačku. Je to pro něho obrovská škola a to se projevuje i na jeho vývoji, projevuje se to na tom, jak se nám zlepšuje a to je prostě neuvěřitelné. Tohle třeba ve FIFA nemá jakoby více méně vliv, ale tady je to reálné a člověku to hned udělá radost, že prostě se to opravdu vyplatí, prostě když máte tu možnost zkusit dát šanci tomu mladíkovi. Protože to bude dobře nejenom pro toho hráče, ale i pro vás jako klub do budoucna. Takže to je jenom ještě taková maličkost, kterou jsem chtěl zmínit. Na tiskové konferenci se nás tady Andy Jackson ptá. Wolves dělí jediný zápas od mistrovského titulu. Věříte, že uspějete a uhrajete potřebný výsledek? Není to úplně pravda, protože máme 13 bodů náskok a zbývá nám 6 kol do cíle, což znamená, že se hraje o ještě 18 bodů. Takže neznamená to, že nás dělí jeden zápas od mistrovského titulu, ale pokud by Birmingham, Bristol City a Aston Villa prohráli a my bychom vyhráli, tak bychom měli náskok 16 bodový a ve zbývajících 5 zápasech už by nedokázali tu ztrátu dohnat. Takže tohle je fakt jenom matematická šance, ale pochybuju, že by všechny 3 týmy prohráli, takže tady v tomto zápase ještě mistrovský titul získat nemůžeme, ale tak odpovíme slušně. Já se především soustředím na to, aby kluci brali tenhle zápas stejně jako ostatní, oddechnout si mohou teprve, až se staneme šampiony. To je, myslím, rozumná odpověď. Máte jednu z nejlepších bilancí v lize, čemu to přisuzujete? Nechci se nějak vychloubat. Mám štěstí, že mám skvělé hráče s přednostmi ve všech oblastech. Pochválíme kluky, ti si to zaslouží. Rafa Mir se v této sezóně nachází v oslněvé formě a na kontě už má 15 asistencí. Jak důležitý je jeho přínos pro váš tým? No teďka v poslední době nehrál tak nějak extra dobře. Souhlasím, že hraje dobře, ale nesmí se tím moc zabírat a polevit, musí pokračovat dále v tom nastoleném tempu. Tak dámy a pánové, zápas s Cardiffem je zde, díváte se už na základní sestavu, která se proti ním postaví. Máme tady jednu komplikaci, protože těsně, skutečně těsně před zápasem jsme dostali zprávu, že Connor Cody dostává disciplinární trest a nebude další 2 zápasy moci hrát. On totiž dostal v jednom ze zápasů červenou kartu, dostal distance na 1 zápas. OK, říkal jsem si, byl to docela ošklivý faul, ale teďka z ničeho nic nám přišla zpráva, že Connor Cody dostává další zákaz činnosti na další 2 zápasy. Já jsem se vůči tomu odvolal, ale to je nám prdplatné, protože stejně se to do zápasu nestihne vyřešit, takže jsem ho musel dát pryč a vystřídat ho a nastoupit tedy na stoperské dvojici Courtney Hose a Willy Boly. Pojďme na to, dámy a pánové, čeká nás utkání s Cardiffem, venkovní utkání, potom budeme hrát doma s Derby. Teoreticky, všichni hráči ještě nejsou úplně ve 100% kondici, měli jsme tam teďka několik zraněných, ale jsou už někteří způsobili hrát, máme tady první výsledek, Barnsley porazil Sheffield United, ale nás teď zajímá zápas proti Cardiffu, venkovní utkání, Cardiff tedy 14. vyrovnané kurzy, forma obou týmů není úplně kdo ví jak skvělá, ale přece jenom je na tom trošku lépe Cardiff teďka v poslední době. No a nás bude zajímat také Birmingham, Bristol City a Aston Villa. Pokud by všechny 3 tyto týmy prohrály, tak můžeme slavit mistrovský titul, ale obávám se, že něco takového se určitě nestane. Zohore, Hojlet, Vilčat, Grujic, Marko Grujic na hostování je v Cardiffu, Gunnarsson, Rals, Richards, Ekuele, Morrison, Patterson a Eterich v bráně, to je tedy sestava domácích, 10 stupňů,
pojďme do šatny a měli bychom... Ano, Cardiff vstupuje do utkání jako 10. podle formy, my jsme až 18. máme mizernou formu, je čas na zlepšení, kluci, je čas na zlepšení, tak pojďme do toho a ukažte mi, že to umíte lépe. Váš tým se dnes při shodě výsledku může stát šampiony, věříte, že po závěrečnému výzdu propuknou oslavy? Jestli se to dneska povede, budeme rádi, ale v přípravě jsme o tom nepřemýšleli, myslím si, že to je hodně nereálné. Pojďme na to, dámy a pánové. Utkání zahájeno. V modrých dresech hráči Cardiffu. Pochybuju, že by něco předvedli po startu. Teď už ale my u míče. Barry Douglas, Courtney Hoss, obrovské šanci hnedka ve třetí minutě a Etheridge byl pozorný po tom rohovém kopu. Akce ale ještě pokračuje, Etheridge vykopává, Gruič vyhrál lavičkový souboj, tady Ndiaye vybojoval nakonec boli. A ženeme se po pravé straně dopředu, tady je Diogo Jota, zatím zkouší sám. Pěkně si tam vykličkoval soupeře, nakonec má znovu míč. Pažot, Ruben Neves. Pěkně postupně pokračujeme ku předu, Benny Kafobe vrací zpět na Nevese. Ten se žene dopředu, tady je na křídle Rafa Mir, to chce centřík, Vincent Pažota, tyčka. To byla dělovka, hlavičková, břevno, zastavilo naši akci. Norwich se dostává na druhé místo. Tam se to teďka přelévá ze strany na stranu, podívejte se, jak je to tam vyrovnané v té tabulce. Máme zatím převahu, žlutá karta pro Diogo Jotu, 30. minuta u míče. Domácí, Manga, dlouhý nákop dopředu, souboj na středu a míč pro nás. Diogo Jota na Rubena Nevese, ten opět zkusí najít Mira na křídle. Ten mu to předává zpět, tady je Vincent Pajot, Diogo Jota, Benny Kafobe a pálil z první, škoda, rohový kop, nejistý zákrok Etheridge. Myslím, že se to mohlo ještě potáhnout o jeden, dva kroky dále, ale nestalo se. Barry Douglas, tady bude Ruben Neves, ale to zpracování nebylo ideální, nicméně máme další rohový kop. Nakrátko relativně rozehraný a chyba, Alfreda Ndiayeho a tady Zohore. Ten Zohore se žene sám proti čtyřem našim hráčům, neříkejte mi, že přesně projde, ty vole! Prošel, vyzkoušel sám a Rudy úplně ledově klidný. Wildschut. Alfred Ndiaye dostává ten míč pryč, tady bude jako první Diogo Jota. Dlouhý balon a tam je Benny Kafobe připravený, žene se dopředu. A tady byl Rafa Mir schozen k zemi. A tohle je penalta. Je to samozřejmě kdo jiný než Alfie. S číslem 4 rozbíhá se a pokusí se míč dostat do sítě, golman sice vystěl směr, ale je to tam a 6. gólem v sezóně Alfred. Doufejme, zahájil brankostroj. Doufejme, že se to nezastaví pouze na jednom gólu. Ten výkon zatím nebyl úplně super ideální, ale hrajeme co potřebujeme, máme převahu a dostali jsme míč do sítě, vedeme 1-0, tak uvidíme co druhý poločas. Dámy a pánové, máme tady dvojité střídání. Pažot a Jota jdou dolů, nahradí je Gibbs White a Courtney Hoss z rohového kopu. Těsně po tom, co naši dva hráči vystřídali, zvyšuje na 2-0. A zrovna Courtney potřebuje nějaké to povzbuzení. A tak to dostal ten míč do sítě. Úplně trestuhodně nebyl pohlídaný, on tam měl úplně neskutečný prostor dostat se k tomu zakončení a hlavičkou dostal míč do sítě. Aston Villa se dostává na druhé místo. Za této konstelace nejsme ještě mistry. Ruben Neves, 78. minutě přichází o míč, ale nakonec ho ještě udržel se štěstím. Gibbs White čerstvý, vrací v poklidu dozadu. Willy Boly, nepřesná přihrávka nakonec, ale u míče vlci. Gibbs White a tohle je nádherná trefa našeho mladíčka. 3-0 v 79. minutě a tohle je krásná trefa spoza 16. A podíváme se na to ještě jednou. Vrátil zpět Bolymu, ten taková trošku... Nepovedená přihrávka, naštěstí se dobře zorientoval Kenan Karaman a podívejte se na Morgana Gibbse Whitea. Myslím si, že tady máme kandidáta na jednu z těch trojice nejlepších gólů měsíce. Tak uvidíme. Kluci, je třeba střídat, Ruben Neves je na šrot a půjde tam za něj Roman Saez jako zatažený tvůrce hry s obranými pokyny, trošku to zatáhneme, nemá smysl teď zbytečně vyšilovat. Pojďme to potvrdit. Poslední minutky utkání, 3-0. 19-3 na střely. Cardiff potvrdil, že už jim skutečně vůbec o nic nejde a tak to i vypadal jejich výkon. My máme ještě šanci v závěru předat jednu trefu. Doherty to tady stihne tak.
Vysílá tam Rafumira, který už je sice unavený, ale ještě zkusí vyslat balón, tam je Penik! Ten to měl ale velice těžké, protože byl už skoro na brankové čáře. No a je to tady, dámy a pánové, závěrečný Hvězdě, zde vítězíme 3-0. A teďka potřebujeme vidět ostatní zápasy. Jak vidíte, nikdo nezůstal na 71 bodech, máme tady remízy, máme tady výhru Aston Villa. Takže oslavy mistrovského titulu se ještě odkládají, stále je tam 13-bodový rozestup mezi námi a druhým místem, ale kluci určitě zaslouží pochvalu a velice spokojený s výsledkem i s tím, co jste předvedli, super, super práce, paráda. Courtneyho mu se zlepšila morálka tím gólem a tím dobrým výsledkem týmovým, tak doufejme, že i potom, co odjedeme ze zápasu, mu to zůstane a nezhorší se mu to zase, tak uvidíme. Ukončíme týmový rozhovor a pojďme dále. Courtneyho se stal dokonce nejlepším hráčem utkání, 8,70 hodnocení, 3 klíčové hlavičky, všechny osobní souboje vyhrál, 10 vyhraných hlaviček z 10 soubojů, 100% úspěšnost, skutečně předvedl prvotřídní výkon. No a když se podíváme na jeho morálku po zápase, tak je stále celkově ještě poměrně špatná. Nevím, bude to asi běh na dlouhou trať, nechci ho prodávat, chtěl bych si ho nechat a vidím jeho budoucnost v našem týmu, ale pokud se to moc nezlepší, tak asi ho nakonec budeme muset pustit, ale nepředbíhejme, to je ještě doufejme daleko. Vedoucí mužstva Adam Montgomery nám tady hlásí, že si myslí, že by byl dobrý nápad uspořádat setkání týmu a povzbudit naše hráče před dalším zápasem proti Derby, protože si tam můžeme zajistit titul a tady už je to mnohem reálnější. Pojďme si promluvit s týmem, uvidíme, co nám na to kluci řeknou. Nacházíme se v pozici, kdy můžeme v příštím zápase získat titul, jak se očekávalo. Zkuste to rozhodnout hned při první příležitosti. Pracovali jsme tvrdě celou sezonu, abychom byli jen vítězství od titulu, takže běžte na hřiště a udělejte poslední mistrovský krok. Kluci, je to na vás, je to na vás, doufám, že to zvládnete, uvidíme, co nám na to řeknou. Reagovali pozitivně. Helder Costa se ujal slova, šéf má pravdu, tohle je velký zápas, takže za sebe musíme vydat všechno, abychom dosáhli na vítězství. A jak vidíte, velká pozitivní reakce v podstatě od celého týmu, v takovou reakci jsem doufal. Tohle je přesně ta reakce, o kterou mi šlo. Všichni, co se mnou souhlasíte, moc se mě potěšili, vypadá to, že skutečně všichni, 31 hráčů byla motivovaných tím rozhovorem, ale Courtneyho Jose jsme prostě nahoru nedostali. Ten bude nasraný, zdá se pořád, co se dá dělat. No dámy a pánové, a je to jednoznačné, když se podíváte na tabulku, vedeme o 13 bodů před Aston Villou. Pokud bychom vyhráli a Aston Villa klidně také, tak bude stále 13-bodový rozestup po tom zápase, potom už budou zbývat jenom 4 zápasy, což je maximálně 12 bodů, tím pádem je to v našich rukou. Ať se v ostatních zápasech stane naprosto cokoliv, my pokud porazíme Derby, kteří jsou mimochodem 13 a taky vůbec o nic nehrajou, tak zajistíme si doma před našimi fanoušky mistrovský titul a postup do Premier League. To by bylo něco úžasného a dáme do toho všechno. Nicméně ten zápas se hraje bohužel, jak můžete vidět, pouhé raz, dva, tři dny po tom utkání s Cardiffem, takže ta sestava bude muset být značně prorotována určitě a nebude to nic snadného, ale dáme do toho úplně maximum. No a dámy a pánové, máme tady parádní zprávu. Naše Bčko vyhrálo ligu Premier League Division 2 po zápase 1-0 s Brightonem. Will Norris, klíčový hráč utkání a máme první trofej sezóny. Naše Bčko zvítězilo v lize. Pojďme se na to podívat. 38 bodů, Blackburn druhý, 30 bodíků, stejně jako Brighton. Takže myslím, že postupujeme do Premier League Division 1 těch Bčkových týmů do 23 let. Takže paráda, obrovský úspěch, ačkoliv tady v těch individuálních statistikách nemáme na špici nikoho v té lize, kromě teda Vela Norise, našeho golmana, 6 čistých kont, tak jsme předvedli většinou super týmové výkony, no a máme tady první úžasný úspěch, tak uvidíme, jestli se k něm připojí třeba naše juniorka. Dámy a pánové, den D je tady, domácí utkání proti Derby, hodně deček tam je, kromě toho, že to je den D. První versus 13. tým, doma jsme měli většinou solidní výsledky, vyrukujeme na ně opět s trošku ofenzivnějším rozestavením, přesto je na nás kurz 2,25, stále nám ještě bookmakeri úplně nevěří, vzhledem k té naší formě z posledních zápasů, která není kdo ví jak oslnivá.
Vrhneme se na to, tady je sestava, dámy a pánové, Benikafovi. Tentokrát rotace není tak velká jako jindy. Říkal jsem si, když se má rozhodnout v tomto utkání, dám tam hráče, kteří nejsou úplně i 100% fit, protože to jsou borci, kteří odehráli většinu těch důležitých zápasů a je to taková ta naše nejsilnější sestava víceméně. A chci aby dostali tedy šanci. A někteří samozřejmě byli více unavení, takže museli střídat, ale jinak tady ta kostra víceméně zůstává. Šanci dostane mladý Matos po boku Boliho, Courtney House je stále na straně a nechci, aby kazil jako jediný v tom týmu tu morálku během toho zápasu, takže pošleme tam Matose. Doherty Douglas, kraje obrany, Boli tedy střed s Matosem, Pažot Neves, naše dvojka, Mason Podhrot a Fobii na hrotu, Diogo Jota a Helder Costa křídla. A to ofenzivnější 4-2-3-1 rozestavení. Tolik tedy naše příprava na zápas a teď už se na to můžeme vrhnout. Tady je sestava Derby. Wisdom, Davies, Keogh, Olsen, Lawrence, Thorn, Ledley, Johnson, Palmer a Jerome. Taky velice zkušený borec. Škoda, že nehraje Krosas, to je skoro jeho dvojče. A velice zkušený Carson v bráně také. Nebude to určitě nic jednoduchého, ale pokud si s tím poradíme tak jako s Cardiffem, pokud předvedeme stejně dobrý výkon, tak si myslím, že bychom to mohli doklepnout a slavit dnes mistrovský titul. Pojďme tedy do šatny a No tak chlapi, když vyhrajeme titul je náš, nyní už je to pouze na nás. Užijte si dnešní večer, kluci, dejte do toho úplně všechno. Pojďme na to. Ještě v tunelu. Určitě bude znát, že v mužstvu chybí Connor Cody, ten bohužel nesmí kvůli těm trestům nastoupit. A samozřejmě by bylo skvělé ho tu mít, ale budeme si muset poradit i bez něj. Wolves v posledním zápase s Derby prohrál. Nakolik tenhle výsledek ovlivní váš výkon v tomto zápase? Nechci je porazit jen, protože porazili oni nás. Chci zvítězit, protože chci prostě vyhrát každý zápas, který budeme hrát. Přesně tak, tohle nesejde, je to minulost. S tím nic neuděláme. Poslední hecovačky v kruzích obou celků a už je to tady. V oranžových dresech vlci začínají toto utkání. Pojďme být aktivní hnedka od začátku. Vincent Pajot netka v úvodu žlutá karta, tak až takhle aktivní jsem nemyslel, že budeme. Hlavně ne červenou kartu, Pajot u míče. Joe Mason, na středu a Fobek, je to tam! Hnedka v páté minutě jsme vstoupili do utkání gólovým způsobem a je to Benikafovi, který střílí první gól. Po autovém vhazování od Dohertyho tady Pajot vybojoval ten balon velice dobře. Joe Mason našel pěkně Afobiho, ten se s tím poradil, pěkně to tam spletl, zpracoval si to a je to 1-0 pro nás. Jsme na 90 bodové hranici a za této situace jsme mistry. To by bylo něco úžasného. 27. minuta, dlouhatanský nákop, ale tam není vůbec nikdo, Davies tady ale bude pod tlakem, protože se tam na něj řítí Afobi, ale tohle určitě zvládnou. Nicméně tady ještě napadáme, Ledley, ale teď už po klidu Olsenu míče, tady je Johnson. Ten nachází Palmera, tady bude Jerome zabíhat, ale nemá co s míčem udělat, takže vrací zpět. Opět Olsen, tady je úplně volný, centřík, Jerome a Rudy! Prvotřídní zákrok. A je to stále 1-0, jenom díky našeho golmana. Lawrence vysílá míč dopředu. Dobře, Boli. Benikafobi tady je sám, není tam sám a tam Heldera Kostu, ten sklepne zpět Afobimu. Zkusí sám? Zkusil sám, ale netrefil bránu. Myslím, že se to, jo, dotklo se to Karsna, přece jenom tam nadspal ruku. Mason. Fuf. Ještě Barry Douglas vysílá ten míč okamžitě kopředu. Ruben Neves nebyl v offsideu. Mason, Pažot na kraji šestnáctky. Helder Costa ale byl obrán o míč. Derby se teď dostává pod tlak a opět se tam ženeme kupředu, ale nic z toho nebude, nicméně další akce běží. Golman vykopává, Viliboli, naše hora opět vítězí v lavičkovém souboji. Helder Costa se žene dopředu. Stále sám, tady už si vyměnil balon s Mattem Doherty, centřík. A Fobi se k té hlavičce nedostane, ještě Ruben Neves. Derby se vždycky musí strašně nadřít na to, aby dostali ten míč od své šestnáctky a Doherty jim to pěkně usnadnil teda. Možná z toho bude ještě protiútok, Jerome. Ale jak vidíte, naši hráči se bleskově vracejí zpět, takže by to mělo být snad v pohodě. Uvidíme, co tady vymyslí Lawrence. Na Douglase.
Stále Derby, dlouhý nákop dopředu a opět kdo jiný než Willy Boly. A protiútok na druhé straně, Benny Kafobe sám před gólmanem a není to gól. Obrovská šance z protiútoku, ale gólem neskončila. Jedna akce teď střídá druhou. Tady teďka měl Keok hodně na mále. Johnson, Ledley na středu, Jerome, ten je hodně aktivní v tomto zápase, i když to nemá vůbec jednoduché. Tak to byl nádherný gol. To byl snad center z vole, to se nevidí úplně často a navíc takto přesný přímo na Caseyho Palmera, který ten již dostal do sítě, tady to uvidíme ještě jednou, Ledley. Jerome a teď to uvidíme. Jerome dává na křídla a podívejte se, ano, skutečně z vole, Johnson vyslal ten míč do 16 a přímo mezi dva naše obránce na Palmera. Nádherný gol, to je třeba uznat. A máme zraněného Matadortyho, to je průser, doufáme, že to rozchodí. Nejsem si jistý, jestli tam mám Fanlua nebo Bořila na střídačce. Pažot. Ruben Neves, kluci, hlavně nezmatkovat, nebýt nervózní a přesně to se také stalo, ještě tady ale Barry Douglas se dostane k tomu míči, po naší chybě. Diogo Jota. Joe Mason musí vystřelit sám, ale tahle střela byla hodně pomalá, nicméně Carson s tím měl problémy a bude to rohový kop. Pojďme se podívat, co je s Dokem. Dok, nevypadáš úplně nejlépe, pojďme ho střídat, ať nehrozí další zranění, protože nedávno byl zraněný a jestli se mu to nějak vrátilo, mohlo by to být vážné. Pojďme ho okamžitě dát dolů, je tady Anthony Fanlou připravený, takže v pohodě, můžeme pokračovat. Budeme zahrávat na krátko Kosta, ano, na Nevese, ten je sice pokrytý, ale přesto to našel úplně volného Mistra, který pálí a tohle šlo od našeho hráče za čáru. Diogo Jota u míče, Ruben Neves, Vincent Pajot. Pěkný nákop na křídlo, tohle stihne Barry Douglas, stihne také ocentrovat, ale ještě Neves, série odražených míčů a teď až teprve dostali hráči Derby míč do bezpečí. Stav utkání stále 1-1, za této situace nejsme mistry. Máme nastavený čas prvního poločasu, už jsme v těchto okamžicích dali dost gólů v sezóně, v nastavených časech. Helder Costa vybojoval balon, ale Afobi to nestihne a Keok si s tím poradí. Ale je tam úplně volný Douglas. Už se nastavuje jedna minutka, ještě jedna minutka zbývá, takže přece jenom máme ještě čas. Diogo Jota, Joe Mason, Ruben Neves, no tak kluci, pojďme dopředu. Helder Costa zkouší sám a těsně vedle. Wisdom, Ledley. Tady to stihne Johnson, skvělý zkus Heldera Costy. Joe Mason přebírá míč, Barry Douglas. Pokračujeme po klidném tempu dopředu, Diogo Jota, teďka to rozběhl, neskutečný! Neskutečné solo jsem chtěl říct, ale zakončeno také neskutečným způsobem. 54. minuta stále, stav utkání 1-1. Máme 13-bodový náskok. Nevím, jestli všichni hrajou ve stejný okamžik, nebo jestli některé týmy mají o zápas méně. Každopádně, pokud by takto tabulka vypadala po konci zápasu a Fobe sám před gólmanem a je to tam! Lorenz, neskutečná chyba. U rohového praporku a to byl Diogo Jota, který se tam myslím dostal k tomu míči, našel tam úplně volného Afobiho a ten přidává druhý gól. Pojďme se na to podívat ještě jednou, já se přiznám, jsem sledoval tabulku a neviděl jsem to úplně celé. Lorenz byl tady zatažen napadajícím Diogo Jotou, odkopával ten míč, od Joty se to odrazilo a Afobi dostal míč a bylo to neskutečně smolné pro Derby a Barry Douglas, ty vole, zraněný a hodně vážně zraněný. Tak to je průser, jedno zranění za druhým a tohle už je horší, protože teď tam nemáme koho dát. A tady budeme muset úplně pozměnit rozestavení. No dámy a pánové, tady jsou změny, kompletní změna formace, budeme hrát takový trošku zvláštní diamantík z křídly po stranách. Tři stopeři, Matos, Boly, Deniba, který přichází na hřiště. Diaz, Nevesem budou hrát defenzivní záložníky. Před nimi bude působit jako dynamický záložník Vincent Pajot. A Mason bude pod hrot a křídla a útočník zůstávají stejní. Bohužel nic moc dalšího provést nemůžeme, i když bychom potřebovali střídat ty unavené hráče, ale museli jsme udělat takové změny, abychom ten zápas mohli nějak dohrát po tom vážném zranění Barryho Douglase. Pojďme tedy potvrdit ty změny, stále 57. minuta teprve, takže to bude ještě hodně, hodně kruté. Matěj Vidra nastupuje na trávník, Matěj Vidra, český střelec, nastupuje na trávník, 70. minuta, stále držíme vedení 2-1 a stále jsme za této situace
mistry. Pojďme to udržet, kluci. 78. minuta, pojďme na ně zakřičet. Pozbudit je. Pojďme je pozbudit. A pojďme také trošku zatáhnout. Tu obranou linii. Pokusíme se trošku podržet míč a přitvrdit hru. Tak, to jsou taktické pokyny pro naše borce. 10 minut do konce zápasu, dámy a pánové. 10 minutek, už ani ne. 5 minut. Zatím se nic neděje, dámy a pánové. Nastavený čas. Ruben Neves u míče. Helder Costa, Alfred Ndiaye. Tady je Diogo Jota. Kluci, pojďme, posledních pár sekund. Afobi nachází Kostu. Podrž si ten balon, ne, centr. Tady je ještě Alfred. Vrací ten míč k Afobimu, ten se tam vyhl tomu skluzu, ale pozor teď na protiútok Derby. 2 minuty do konce a tady je protiútok. Matěj Vidra u míče, nachází tam úplně volného Watmora. Tohle bude centr a tady je úplně volný Ledley a je to gól od břevna do sítě a je to 2-2. Těsně před koncem utkání Derby. Využívá toho, že jsme tam neměli tolik hráčů v defenzivě a poradili se s námi. No, a tohle je rázem průsera, vypadá to ještě na další gol do naší sítě. Derby nás teď tlačí, ale už se přetahuje nastavený čas. Vypadá to ale, že ten bodový náskok je dost vysoký a je to tam! Yes! Dámy a pánové, jsme mistry! Wolverhampton Wanderers se stají mistry Championship a postupujeme do Premier League. Oslavy propukají na našem stadionu před našimi fanoušky. A po remíze 2-2 z Derby County postupujeme do Premier League a máme také jistotu mistrovského titulu. Spousta konfet na trávníku z těch oslav. Připadá mi to jako nějaký bug mimochodem, protože to vypadá, že ti fanoušci mají nějaké divné dresy, že nemají naše dresy, ale mají nějaké tyhle snad dresy Stoke nebo něčeho. To jsem si předtím vůbec neuvědomil, tak nevím, co to je za chybičku. Každopádně to je úplně jedno, ať si tam sedí na těch tribunách klidně v pyžamech, ale máme mistrovský titul. 2 góly Benika Afobeho a remíza, ale stačilo nám to po ostatních výsledcích, jak vidíte, zavání Aston Villa, zavání Birminghamu, abychom měli dostatečný náskok na to do konce sezóny v těch zbývajících zápasech i přes veškeré prohy, které bychom třeba mohli mít, abychom udrželi ten náskok a zvládli to. Sezóna tady končí neuvěřitelně úspěšně a splnili jsme si svůj cíl. Paráda. Paráda. Yes! Pojďme do šatny, pojďme to oslavit s kluky. Měli bychom týmu vysvětlit, že jejich výkon byl neuspokojivý. Ty vole, děláte si prdel. Tady vůbec není na čase hovořit o tom, že výkon byl takový nebo makový. My jsme prostě zvítězili a neříkejte mi ani ze strany, že o tom nebudu. Cože, neštvalo mě, že jsme dnes nevyhráli a nezajistili si první místo? Tak jste blbí nebo co? Však už jsme slavili, máme pohár doma. Hrabe vám? To, co jsem viděl, mě potěšilo, bylo to pozitivní. No, bohužel tady nemůžu říct nějaký bagry, protože asi hra počítala, že musíme vyhrát a nepočítala s tím, že ostatní týmy zaváhají. Protože tady normálně, myslím, bývají normálně ty pochvaly, že jako děkuji, vybojovali jsme titul, je to super, nebo tak něco. To teď říct nemůžu, takže alespoň takto pozitivní. To si děláte to prdele srandu. Já ty vole pochválím svůj tým, že získají mistrovský titul a ty hovada se na mě naštvou. Opravdu někdy zůstává rozum stát na touto hrou. Šílené. Alespoň Benny Kafovi vypadal spokojeně. Chlape, užijeme si spolu ve dvojku u pivka ten titul. Ostatní zdá se nejsou vůbec nadšení z toho, že se stali mistry. Tým Wolves získal titul v soutěži Skybet Championship. A deštivý večer na stadionu Molinu, když tým Wolves potvrdil zisk titulu soutěži EFL Championship. Je to tam, dámy a pánové. Tady to máme potvrzeno a tady je ta trofej. Stěžejní utkání sezóny, údajně zápas proti Brentfordu, který jsme zvládli 4-0. Diogo Jota byl v tom zápase klíčovým hráčem. Tým Wolves si jistě rád připomene některé z velkých vítězství na své cestě, jako například přesvědčivé vítězství 6-0 nad Leedsem, 5-1 nad Sheffieldem nebo 4-1 nad Sunderlandem a tak dále. Benny Kafobe dopomohl svému týmu ke slavě, když skóroval 19krát, takže si jeho tým nakonec soutěži zajistil příčku nejvyšší.
Tým Wolves má důvod nečekaným oslavám, předně díky skvělému startu v měsíci srpen, který vyšvihl až na první místo, což byl základ pro zajištění postupu. Tady se můžeme podívat na historii našeho týmu, takže přidáváme další trofej do naší cenné historické sbírky a vracíme se zpět po několika sezónách do nejvyšší anglické soutěže, přesně tam, kam historicky tento klub patří a kde si zaslouží být. Vybojovali jsme si, to je to paráda. Máme tady ještě zranění Barryho Douglase, který bude mimo po zbytek sezóny 3 až 6 týdnů, takže určitě mu nebudeme dávat injekci, necháme ho v péči fyzioterapeuta a doufejme, že se brzo dá do pohody. Nicméně to bude průser, protože budeme muset nějak zvládnout ten zbytek sezóny, ale klidně tam můžeme teďka nasazet juniory, ať sbírají zkušenosti, protože tady už víceméně o nic moc nejde. A pojďme ho a nechat v péči fyzioterapeutu, přesně tak. No a dámy a pánové, máme tady vyhlášen rozpočet na následující sezónu. Poté, co jsme si potvrdili, že postoupíme do Premier League a tím pádem zajistili klubu obrovský přísun financí za televizní práva z Premier League. Tak jak vidíte, máme tady na přestupy kolem 50-60 milionů. Samozřejmě v závislosti na tom, jak si to tady nastavíme a upravíme, protože můžeme s tím hýbat mezi mzdovým rozpočtem a mezi rozpočtem na přestupy. Čili potenciálně podle toho, kolik budeme potřebovat, kolem 40 až 60 mega. A tohle je paráda. Nicméně velká část z toho samozřejmě zmizí, protože potřebujeme podepsat ty hráče, které máme na hostování v týmu. A že jich je celá řada. A Willibaly ten už je podepsán, ty prachy už se z našeho rozpočtu odečetly. Ale ještě potřebujeme podepsat Benika Afobiho, tam to bude pořádná pálka, protože tady, jestli se nepletu, ano, to je 11 mega. Podobně je na tom Alfík. Diogo Deme, tam to bylo také, tuším, kolem 8 mega, no. Čili jak vidíte, pořádná porce. Možná někoho prodáme ještě samozřejmě a chci některé hráče prodat, takže uvidíme, jak to bude vypadat, ale vypadá to solidně s těma financema na další sezónu a určitě se dá něco vymyslet. Tady máme ještě bonusy, které musíme vyplatit nějakým týmům nebo hráčům. To většinou bývá v rámci nějakých přestupů ve smlouvě, že ten majitel toho původního hráče dostane nějaké prachy, když třeba postoupíte nebo něco. Takže jak vidíte, museli jsme Urine vyplatit třeba 45 tisíc. Od nich jsme kupovali koho? Filipa Vaška. A museli jsme jim vyplatit nějaké prachy, ale toho jsou docela v pohodové sumy, nic vážného. Tady je také zranění Meta Dohertyho, 1 až 3 dny, tak bolestivé tříslo to není až tak vážné. Máme tady ještě pozápasovou tiskovku. Gratuluji, podařilo se vám získat titul v soutěži EFL Championship, jaký je to pocit? Jsem naprosto nadšen, všichni se o ten titul ze všech sil snažili a nakonec se nám to podařilo. Souboj o titul byl skoro předem rozhodnutý, nebož váš tým měl velice slušný náskok. Měl jste problémy udržet své hráče soustředěné? Neřekl bych, všichni jsme viděli, jaká je situace a přesto jsme tvrdě pracovali na tom, aby to nakonec nedopadlo jinak. Nebudeme teď na nikoho házet špínu z našich hráčů, teďka prostě si to nezaslouží, i když to není úplně pravda, tak jak říká ten novinář, bylo to někdy těžké motivovat a udržet je v koncentraci a ty výkony v poslední době nebyly dobré, tak pojďme být pozitivní. Teď když jste vyhráli v lize, na vás určitě bude i řada fanoušků klást ještě více požadavků, nebudete díky tomu jako manažer pod ještě větším tlakem? To mě vážně nenecháte, abych si dnešek v klidu vychutnal? Potenciální úspěch mě rozhodně nestresuje. Naopak je to super pozitivní zpráva a je to nová výzva v Premier League, takže uvidíme. Podařilo se vám vybojovat postup, nicméně vaše budoucnost je stále nejistá, neboť vaše smlouva již brzy vyprší. Domníváte se, že zůstanete i na přes rok a povedete svůj tým v nové soutěži? No, to jsem zapomněl zmínit. My jsme zahájili vyjednávání s klubem o prodloužení ve smlouvy, nicméně jsme se nedohodli, protože oni po mně chtěli totiž, stejně jako v této sezóně, jako jeden z klíčových bodů, že chtějí získat špičkové hráče. To je prostě jejich takový nějaký cíl, který na mě mají. Nicméně, já jsem to chtěl dát pryč, to jsem chtěl dát odstranit a chtěl jsem tam dát místo toho něco jiného, ale jim se to nelíbilo a přerušila se ta vyjednávání, ale jako říkali tam něco ve smyslu, že doufají, že se příště domluvíme, takže já věřím, že potom, co jsem zajistil postup, že určitě nebude snad nějaký problém a že se domluvíme, takže pojďme se vrátit zpět k čekajícím novinářům. Vedení klubu mělo dost příležitostí nabídnout mi smlouvu, ale už času moc nezbývá. Každý by chtěl stejný výsledek, takže doufejme, že brzy něco vymyslíme, jo? Já určitě věřím, že se dohodneme. Jak důležité bylo září vydařené v cestě za získem mistrovského titulu? Tyhle září, už si ani nepamatuju, co se dělo v září.
Na všechno, čeho jsme dosáhli, jsem opravdu hrdý. Do každého utkání jsme šli na maximum, bez ohledu na okolnosti, a proto jsme mistři. Provedl jste neobvyklé střídání hráče Anthony Fandu v 58. minutě za hráče, který už rovněž naskočil z lavičky. Proč jste to udělal a rozumíte jeho nespokojenosti? Moje rozhodnutí, udělal bych to znovu. Hráči vědí, že se takové věci stávají a jsou povinni je zvládat jako profesionálové. No, bohužel tady není jedna z těch možností reálná, prostě to, proč jsem ho ve skutečnosti musel takto střídat, takže musíme říct tuhle volbu. Dramatické vyrovnání, které svou brankou zařadil Joe Ledley, bylo skutečným úderem do zubů. Jak tento moment ovlivní vaše mužstvo? Vůbec nějak. Je škoda, že jsme nevyhráli, ale hráči si z dnešního zápasu vezmou ponaučení pro příště a dají si pozor, doufejme. Domníváte se, že ten pozdní gol derby a jeho následky opravdu obdrážely průběh celého zápasu? No, to si rozhodně nemyslím, zasloužili jsme si víc, měli jsme jasnou převahu v průběhu celého zápasu, takže myslím, že jsme si zasloužili přece jen vyhrát. Budete chtít, aby se Benik stal členem vaší sestavy natrvalo? Fanoušci by si to určitě přáli, ano, velice rád bych ho podepsal natrvalo, tak uvidíme, co na to řekne samotný hráč a jeho klub. Molinek vede tým Wolves na vrchol, dámy a pánové. Fanoušci Wolves se radují poté, co Molinek dovedl jejich tým k neuvěřitelnému vítězství. Mluvčí fanoušku prohlásil, že Molinek je nepochybně jedním z nejlepších manažerů všech dob. Až takto? Šokující vítězství celkovou ve soutěži Championship přimělo klubového oblíbence, jímže David Edwards, pět chválu na manažera, který dovedl mužstvo k báječnému úspěchu. Edwards, nyní nastupující za zadlužený celek Reading, naznačil, že se Molinek svou prací na tomto překvapivém úspěchu zaradil mezi největší manažery současnosti a že si zaslouží všechen obdiv, který se k jeho jménu snáší. Paráda. Paráda, hrne se nám na nás teďka, na nás a na náš tým, chvála ze všech stran, takže si to musíme maximálně užít. Vedení klubu je potěšeno vítězstvím, no bo ještě aby nebyli, ty vole, ještě aby nebyli potěšení. tady je ta naše trofej a důvěra vedení téměř maximální. Ještě je potřeba zmínit, dámy a pánové, že skutečně můžeme být rádi, že v tom hostování byla i ta opce na přestup Afobiho, protože tou jeho výtečnou sezónou, kdy střelil přes 20 gólů ve všech soutěžích, 19 v lize, tak 21 gólů, 11 asistencí, tak se mu hodnota tržní zvedla až na 21 milionů téměř, takže v podstatě ho podepíšeme za polovinu jeho skutečné aktuální ceny, takže paráda. Jak vidíte, někteří další hráči nám pěkně šplhají a to je samozřejmě super vidět. A nejmenší cenu má Thiago Matos, ale vzhledem k tomu, jaký je to mladík, tak je to pochopitelné, ale ve skutečnosti ta jeho cena teď už bude mnohem vyšší, má obrovský potenciál a uvidíme, co z něj vyroste. Tak dámy a pánové, pro dnešní velé úspěšný díl to bude víceméně vše. Ještě bychom se měli vidět znovu na konci této sezóny na přelomu té nové. Uvidíme, jak to tam bude vypadat, co zajímavého nebo vážného tam uvidíme. Rozjel jsem okamžitě po té, co jsme dostali prachy, vyjednávání s některými z našich hráčů, které máme na hostování. Poslal jsem nabídku na Benika Afobiho, na Diego Demeho a na Kenana Karamana. U Kenana Karamana nemáme opci, ale on má výkupní klauzuly a docela solidní, takže i na něj jsem mohl poslat nabídku. Se všemi třemi zatím jednám o oplatu. Ty kluby to samozřejmě potvrdili, protože museli to potvrdit. A vyjednáváme s hráči a s jejich agenty. Neposlal jsem zatím nabídku na Alfreda Ndiayeho, protože jako byl pro nás platný, byl důležitý, ale ta opce je brutální. On má hodnotu kolem 3 milionů, má 28 let a ta opce na něj je 9 mega. Jako to se mi zdá hodně, já si myslím, že bych možná dokázal ulovit na trhu hráče, který by byl třeba trošku mladší než on a tím pádem trošku perspektivnější a třeba i za nižší cenu. Takže uvažuju, ještě máme čas, protože mu ta smlouva na hostování vyprší až za 2 měsíce necelé, skutečně až na konci sezóny, takže ještě si to rozmyslím, ale zatím jsem na něj nabídku neposlal. Určitě nebudeme posílat nabídku na Lea Bonatiniho, tam je ta opce 6 milionů a Leo prostě ne, myslím si, že Leo na to asi nemá, vůbec nehrál dobře za náš tým, ve většině zápasů neodvedl nějaké bůh ví jak super výkony a zatím teda jsem rozhodnut, že nabídku a té opce nevyužiju a že nás tým opustí. A to je víceméně vše, protože Boliho a Žotu už máme podepsané, takže ti k nám přestoupí už jistě, takže uvidíme. Nicméně pro tento díl to tady vše, já vám děkuji mnohokrát za pozornost, pište, co říkáte na tuto sezónu, která tady byla dokončena
postupem do Premier League. A co říkáte na sezonu příští? Jaké jsou vaše odhady? Jak si myslíte, že dopadneme? Budeme se horko těžko prát o to udržení v lize, nebo budeme výše, co říkáte? Co říkáte? Rád si poslechnu vaše názory, jak na tuto sezonu, tak na tu budoucí. Co říkáte na ty hráče, které máme na hostování? Koho byste vy podepsali a koho naopak pustili zpět do toho jejich mateřského týmu? Rád si vše přečtu. Teď už se ale loučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a u dalšího dílu zase brzy naviděnou, naslyšenou.